Celkové hodnocení pro dvojici Kamil Papoušek byla 24,6. A nyní Karel Polák, Evelyn R., jezdecký klub Apax. Připraví se Mestana Obzerová a poslední Kotalík. Evelyn je stejně tak, jak většina koní firmy Apax holandského chovu po KVPN. Otcem předváděné listy je otec Tangelo van de Zuidheve, matky po Utimes. Majitelem listy je firma Apax. Karel Polák na parkouru, 4 trestné body. Hodnocení klisny Evelyn R. Dobrá klisna co do odrazu, horší co do stylu, poměrně tuhý, křečovitý skok s povyslejma. Pohyb po parkouru rovněž poměrně těžkopádný. Známky 8, 7,5, 7,8. Celkové hodnocení pro dvojici Karel Polák Evelyn 21,3. A nyní Kateřina Vestanouzerová, Evita R., rovněž z dětských klubů Apax. Připraví se poslední v kategorii 4letých klisen Matěj Kotalík. Předváděná klisna Evita je rovněž holandského chovu, plemenák na KVPN. Je to druhá dcera řepce Singapore. V této soutěži matka Zafira pro Berlín. Na parkouru bez trestných bodů v časovém limitu.